prosím. Salát. Neboli snack. Je to, má to vlastně takovou, když se na to podíváte, jo, tak když se na to šáhnete, je to úplně stejné jako hadí kůže. Jo, to byste museli pocítit, ale myslím si, že to je i takhle, nám to ukážu zblízka. Jo. A jinak se to takhle celý voloupe. Loupe se trošku špatně, ale jako jinak otře. A pak se to rozlomí. Chutná to tak jako malinko nedozrále, ale přitom je to moc dobrý. A je to právě tady místní specialita, takže doporučuji, kdokoliv pojede do Indonésie, přímo na Bali, ochutnat. Například, když půjdete třeba na výlet, do Water Palace, do vodního paláce, tak tam je přímo jeden velmi dobrý krámek, kde se to prodává. Kdy vám jsou velmi ochotní, poradí vám, všechno vám vysvětlej, co je co, jak to chutná, takhle můžete tam ochutnat a pak si třeba koupit balíček. Doporučuji, snack fruit, jo?